20, 30. Už jdu. 24 hodin denně nás i naše blízké obklopují bakterie a vystavují nás tak neustálému nebezpečí infekce. Naštěstí je tu Dettol antiseptický sprej. Spolehlivý ochránce v boji s bakteriemi, který nebarví ani neštípe. Důvěru maminek a lékařů po celém světě má Dettol již 75 let. K dostání